Ahoj lidi, vítám vás na mém cestovatelském kanále a právě jsem se probudil v Gruzii, kousek od letiště a čekám tady na svoji přítelkyni, která za 2 dny zase za mnou dorazí, které spolu cestujeme. Já jsem se rozhodl, že udělám nový YouTube kanál, 2 už mám, ale byly původně zaměřený na Madeiru a klesla mi tam sledovanost v jiných zemích, takže založím nový kanál. A teď jsem se probudil tady uprostřed nějaký vesnice a je tady takový starý pejsek. Tak vám ho ukážu, koukněte na to. Ten se mi hrozně líbí. Ahoj kámo. Nazdar. My už jsme se hladili, já jsem se ho pohladil dřív, než jsem zapnul kameru, takže on už mě trošku zná pár minut. Je hrozně fajnový, takový medvídek. No a já jsem se rozhodl, že vám ho natočím a dám mu nějaký páreček. Protože my tady s přítelkyní normálně krmíme zvířata po Arménii a po Gruzii. Ten mikrofon se mi otáčí. Protože těch pejsků je tady na ulici strašně moc. Takže jim kupujeme furt nějaký párečky anebo sýry třeba nebo něco, aby měli nějakou obživu. Takže já mu dám páreček. Dám na stranu žebřík, tam jsem nahoře spal, tamhle v tom stanu. To vám pak můžu ukázat, ale teď jdeme na páreček. Tohle je vak na vodu, to je sprcha. To vám taky někdy můžu klidně ukázat, když bude zájem. A to je docela dobrá lednice, která funguje. Je to kompresorovka. A je napojená na tam to EcoFlow vzadu, který nabíjíme z alternátoru přes motor. Solární panel tady sice taky mám, ale to se vůbec neosvědčilo. Takže můžu vám pak dávat nějaké i rady, co na cestách funguje, co na cestách nefunguje, když budete mít zájem. A už jsem si udělal takový limit, pokud ten pejsek není příliš hubený, tak dostane maximálně 2 párečky, protože spotřeba je obrovská. No kámo, co tam vidíš? Ty tam vidíš cyklistu? Kámo? Hele, on je trošku hluchý, on už moc neslyší. No ale párek mu ještě asi jede. Koho jsi tam viděl? Kam jsi šel? Kam jsi šel, kámo? Je to dobrý párek? Chutná ti? Asi jo, asi chci další. No tak jo, to víš, že jo. Nemáš rád, když někdo hladí při jídle? To je otravný. Já bych ti to nevzal, jsem ti to dal, kámo. No jo. Už je starý, už má prošedivělou pusinku. No jo, ty čeníchu jeden. Ty seš krasavec, ty seš krasavec. Bylo to dobrý, viď? No jo. Bylo to dobrý. Hello, hello. How are you, my friend? Hey, Harry. How's Yeah. you? Yeah, thank you. Nice dog. Oh, Shia. Yeah. Yes. Beautiful, beautiful. Have a nice day. Oh, Magrat. Thank you, thank you. Beautiful day. Oh, hey. It's perfect, perfect. Thank you, thank you, Oh, hey. thank you. No jo, tak takový milý setkání. To je složitý občas s těma lidma mluvit, ono jich moc neumí bohužel anglicky. Já se občas snažím mluvit rusky, ale oni tady nemají moc rádi ruštinu. Oni jsou tady tak trošku, nějak jsem zjistil, na ty rusáky v té Gruzii trochu vysazený. Takže jsem to přestal používat, sice by mi rozuměl,
ale oni to nemají fakt rádi. Málo který, nějaký jsou normální, nějakým je to jedno, ale ve většině případech říkají Rusko ne, nemluv rusky. Takže tak no. Dáme jsou další pejsci, jsou tam 3. Dělám záběr. No. Jinak můžu být rád docela, že jsem z České republiky, protože když vidějí tady tu SPZ-ku CZ a nebo evropský pas, tak všude na hranicích mám prostě pokoj. Jo, na tom triku teda ten mikrofon vůbec nedrží a udře v ruce. Tak na hranicích je to docela fajn a prostě neotravujou. Jako rutině si nechají třeba maximálně otevřít kufr, někdy ani to ne, jenom jako řeknou zvedni to a řeknou zavři to a jeď. Takže je to docela prima, jsem docela rád za to, že jsem z Čech a že jsem z Evropy. Tak jsem si nandal mikrofon trochu jinak, aby byl víc skříplý a neotáčel se mi. No a ukážu vám aspoň, jak jsem spal, jak to vypadalo ve stanu. Já tam teda jako nemám hoznej spacák, ale tady mám takhle zrovna bordel, protože jsem z toho vylez. No a jak to vypadá vevnitř takhle. Tady to je deka, to je takový hack, tady mám life hack, že je vyhřívaná. Že člověk, když mu je zima, tak si může z té power stationy ji zapnout a opravdu to velice dobře funguje. Tady momentálně nahrávám nějaký video na svůj starý kanál Adventurous Life, protože mám jako nahraných jako několik videí a chci to tam ještě dát si na památku. Tady to je vnitřní prostěradlo do spacáku, který je docela dobrý, protože člověk jako si nezapotí spacák a je to příjemný na tělo, takže to používám. No a tady jsou nějaké jako lampičky, tady mám nějaký bezpečnostní prvky, které jsem v životě nepoužil, ale prostě je tak jako sebou mám. Kdyby náhodou, přece jenom jsem si říkal, že když se pohybuju v těchto oblastech, tak ani ne takový lidem, a říkal jsem si kvůli nějakým třeba zvířatům, který by mohli napadnout, ale stejně se mi to nestalo. Takže to prostě jenom mám. No a teď si jdu vyčistit zuby. Jdu si umýt hubu, protože jsem si ještě ani dokonce neumyl. Ale se vozu. Pejsek je stále se mnou, ten si mě oblíbil. A já si jdu vyčistit zuby a umýt pusu. Můžete kouknout, jak vypadá taková ranní rutina. Většinou si vytáhnu tady jeden šuplíček. Dám na to takhle kanistr s vodou. Tady mám připravený ručník. Tady mám v kabele hozený extra věci, aby se mi to neušpinilo. Kartáček na zuby, pastu. No a tam, kde zrovna jsem, tam si prostě pustím vodu a umyju se. Je to jednoduché. S vodou jsem problém nikdy neměl. Je jí všude naštěstí stále dost. Takže si nabírám z různých studánek a různých kašniček a takových míst, kde je to přizpůsobený, kde někde teče voda. No, pitnou vodu tu si většinou kupuju balenou, i když spousta pitné vody se dá taky natočit různě z nějakých těch pítek a přímo je to tam napsané, že to je pitný. A pak mám s sebou filtrační systém, takže kdybych náhodou, jako což jsem taky nikdy nepoužil, opravdu byl dlouho někde v divočině, tak si to můžu vyčistit. Na cestách už jsem asi 50 dní zhruba. Projel jsem teď opravdu hodně zemí. Vyrazili jsme z České republiky s přítelkyní na cesty a jeli jsme přes Francii, tam jsme pak objeli celý Španělsko horem. Jsme v Monaku, pak jsme byli třeba v Chorvatsku, jeli jsme Černou horu, Montenegro,
Albánii, Gruzii, pak jsme byli v Arménii, tak nějak jako cestujeme všude možně. Turecko jsme projeli, Řecko. Jo, takže 50 dní na cestách a testujeme vlastně náš první setup tohohle stanu a tady vnitřních šuplíků v autě, což můžu rovnou říct, že se neosvědčilo. Dodávku nechceme, to taky musím říct, aby bylo jasný, že nechceme velký auto, protože s velkým autem se nedostaneme na ty úžasné místa v přírodě, kam se chceme dostávat. A zároveň jsou hloubš do středu Evropy strašné omezení pro veny. Tam jsou všude zákazy pro veny a jsou tam i vejškový omezení, takže často je tam šikana, že tam jsou prostě železní brány a nejste schopni zajet ani na parkoviště, prostě vyloženě se toho snaží zbavit. Takže určitě chceme zůstat u nízkého auta a u terénního auta. No ale teď, až se vrátíme do Čech, což ještě pojedeme asi měsíc určitě, tak budeme dělat to, že prodávám stán, prodávám tu vestavbu a budu dělat velice nízkou vestavbu, tak, aby se dalo spát v autě a na střeše bude zahrádka s plastovými vodotěsnýma boxama. Takže pak v dalších videích samozřejmě uvidíte jak přestavbu, tak jak ten setup bude vypadat po nějakých zkušenostech, co prostě máme. A tady v nějakých následujících videích se určitě vrátím i k tomu, jak to tady mám všechno vybavené, jak to funguje a co budu předělávat. Protože tam je strašně moc změn, které musím udělat. A budou to zajímavé změny. Takže uvidíte, jak se mejem, v podstatě, jak se dá spát, prostě jak se dá jíst, jak se dá vařit, prostě nějaký praktický prostě věci tady na tom kanále budu chtít určitě ukázat. A zároveň budu ukazovat nějaký jakoby střihy z těch zemí, aby to bylo i zajímavý a hezký pro diváka, nejenom to, jak já prostě mluvím a něco ukazuju, ale jako na svém nějakým zařízení, ale zároveň chci ukázat něco z těch zemí, takže to bude taková kombinace. Bude to takový vlog, kdy jakoby uvidíte takovou všeho chuť z těch cest. Tak jo, já jdu na ty zuby konečně. It's a nice one. Teď vám natočím, jak si v tom stanu trochu ustelu, protože tam musíte ustlat, protože jinak to nezmáčknete. Už tak to má problém, když do toho dáte spacák, tak se to velice těžko mačká. Když je to nějaký zimní spacák, já tam zimní spacák zrovna mám. A ty polštáře. Takže uvidíte, jak to vevnitř připravit, takhle z dálky to asi bude stačit. A jak to sundávám dolů, jak to zmačkávám. Původně tady jsou takovýhle popruhy, za který to máte tahat. Ale já už to nepoužívám, protože je to strašně složitý, stan se vždycky vyklopí na jedné straně, na druhé straně. Prostě vůbec se tomu nechce. Pokud nemáte k sobě druhého člověka, který by na druhé straně tahal za druhý popruh, tak je to docela oprus. Takže vám ukážu novou metodu, jak to dělám, tak se podívejte. Tak jo, jsem tady. Takže první si tady srovnám tu výhřevnou deku, dělám z ní takový prostěradlo. V podstatě. Tu používá moje přítelkyně převážně, ona svůj spacák odvezla. Ta si radši zapíná tu výhřevnou deku, je jí to příjemnější. Já mám zase radši spacák, mně se v tom spí prostě líp. Takže to máme takhle, každý něco. No, takže deka srovnaná. Teď porovnám prostěradlo, který se dává do spacáku, aby nebyl špinavý. A teď porovnám spacák. Musíte ho fakt velice dobře rozložit,
protože když ho nerozložíte, tak to prostě nezmáčknete. Takže je potřeba, aby ta plocha toho spacáku byla maximálně rozložena a nebyly na něm zbytečně žádný boule, aby to šlo zmačknout. Tak, já vám to možná natočím a ukážu, jakým způsobem se to tady povedlo srovnat, ještě než to budu mačkat. Ať máte nějaký záběr. Pejsek stále se mnou, stále tady hajá. Veď, kámo. No jo. Takže vemu stativ a takhle jenom zvednu. A jenom zlehka vám to ukážu, aby to bylo jasný. Takže takhle, no, tak nějak zhruba to aspoň porovnat, aby to šlo vůbec prostě zmačknout. Ta věc. Takže já jdu na to. Nechám to tady takhle stát a jdu vám to ukázat. Jo, a další oprus u tohohle stanu je ten žebřík, který furt musíte skládat a nandavat ho věčně do auta překáží. Takže tak, to jsou moje zkušenosti se stanem. Tak teď jsem si mimochodem vzpomněl, že jsem mám vlastně k tomu stanu neřekl ještě docela zásadní informaci, tak ji tady nahrávám z auta. Proč stan nechci? Tak jeden z důvodů je ten, že každou noc, i když je teplo, i když je zima, tak pořád se ten stan rosí. Máte v něm prostě vodu. Museli jsme normálně vyházet ten starý molitan, co tam byl jako madrace, tak to jsme museli úplně vyhodit, protože z toho se ta voda nedá vysušit, nedá se to vyždímat, prostě ten molitan drží vodu. A když vy si na to lehnete, tak se to vždycky zmáčkne a namočí vám to prostě prádlo nebo vás. Takže to muselo letět ven, museli jsme si koupit do toho stanu lepší madrace, který tu vodu nesajou, to je jedna věc. Ale to neřeší ten problém, ten stan je prostě hnusně vlhkej. A v tom prostě být nechcete. Máte vlhký spacák, máte prostě vlhký deku, máte vlhký všechno. Jo? Takže ten spacák samozřejmě není vlhký naštěstí vevnitř, ale jenom zvenku, když na něj šáhnete, tak je takový mokrej. A všude na těch kovových hliníkových rámech je všude voda, normálně to kape prostě dolů. Takže to je příšerný. A když pak ráno vyleze slunce, tak se ten stan brutálně zapaří. Takže cokoliv, co v tom máte, se vám ničí a všechno tam zrezne. Takže veškeré šroubky, úchyty, které byly nerezový, což je vada toho stanu, že někdo vyrobil vůbec něco, co v kontaktu s vlhkostí rezne, tak je to prostě nepříjemný v tom být. Takže tohle je další poznatek, že ta vlhkost je strašná a zároveň, když je fakt hezky, je krásný slunce, tak se v tom stanu takřka nedá relaxovat, protože pokud nepofukuje vítr, aby vám to hnal těma otevřenýma bočnicema, tak je tam k nevydržení. Je to normální sauna, někdy suchá, někdy vlhká, podle toho, jak zrovna máte vysušený stan. A je to fakt příšerný. Protože když spíte v autě nebo v dodávce, tak si uděláte kompletní izolaci. Jo, já neříkám, že to je jako super varianta. Samozřejmě, že vám skondenzuje voda na sklech a tak dále, pak je dobrý mít sebou třeba nějaký odsávač prostě ze skel, abyste tu vodu stáhli, aby vám to nezatejkalo za palubku a celý auto vám nerezlo. Jo, hele, všechno má svoje, ale v tom stanu je to prostě vážně nechutný. Normálně zapařený, všechno mokrý a na to, abyste mohli cestovat, tak abyste tam pak půl dne stáli na tom místě, kde jste spali s otevřeným stanem a všechno se to vysušilo, na to prostě nemáte čas. Takže kolikrát ho odvíráte znova vlhký večer a je to fakt nepříjemný. Takže to je ještě další poznatek pro lidi, kteří uvažují o tom, jestli si koupí stan nebo nekoupí stan. Tak vemte tohle do paměti a zkuste se nad tím zamyslet. Čus. Takže zavřu tady aspoň tu síť, ať mi to neleze ven. No, a teď snad mě uvidíte. Musím vylízt úplně nahoru na ten stan, opřít se
celou vahou po ruce a snažit se ho dostat dolů. Zároveň musíte mít otevřený nějaký okýnka na něm, aby ten vzduch mohl proudit ven, protože pokud to neotevřete, tak je to takřka nezavřitelný. Takže takhle ho zmačknete. A když už je takhle zmačklý, není v něm ten vzduch, nebo je v něm toho minimum, tak musíte takhle ještě porovnat, že on nesedí správně na svých místech. A teď ho musíte celý obejít, což je úplně příšerná záležitost. A postupně ho několikrát do něj nastrkávat ty přesky různý, jo, ty hadry. Teď to tam různě všechno nastrkat tak, aby to sedlo, aby to vůbec dalo zavřít. A jelikož to dělám už zhruba po 50. Tak se hrozně těším, až ten stan sundám z toho auta. A už ho nikdy na to auto nenadám. A budu ten stan prodávat klidně za polovinu, hlavně abych se ho zbavil. Takže tak. Možná to někoho baví, možná to někomu nevadí mít stand na autě, který váží asi 70 kg a totálně zlikvidoval těžiště tomu Jeepu a je to docela otravný, ale mě to nebaví. Takže určitě budeme přestavovat, takže si dejte nějaký odběr ideálně. Tak se dostanete k dalším videům, kde uvidíte můj setup, jak bude vypadat odladěnej. Tady je taková kanička, jsem tam zapomněl dát, tak kecám. Ta má pomoct, aby nebyly vybourlení ty věci, ale stejně to k ničemu. Je to jedno, stejně to tam musíte nastrkat, když jste tam tu gumičku kolem dokola nedali. Takže zase jako taková změna nebo úspora času to není, ta gumička. Ale ji tam dám, ať mi tady neplandá. Tak, jdeme mačkat. Takže takhle zaháknout, nedovírat, protože jinak se to celý skříží a pak to půjde na druhé straně ještě hůř zavřít, takže jenom zaháknout. Tady ty držáčky mimochodem vypadávají, takže to musíte furt mít v tom aspoň trochu vzduchu, protože kdybyste tam neměli nic ani polštář a zavřete to, tak on vám vypadne ven. Úplně nesmysl toto, tyhle ty uchyty. To by se taky někdo mohl zamyslet nad uchytama, nad tímhle stanem. Hliníkový stan, no, těžký hliníkový stan. Tak já doufám, že někdo z toho videa bude mít aspoň užitek a dá si pozor, až to bude pro sebe stavět takovýhle setup. Že neutratí prachy jako já za stan, který je otravný, radši se uskromí. Protože jsme zjistili, že všechno, co jsme si sebou chtěli vízt na tu cestu, tak jsme vlastně nepotřebovali. Člověk potřebuje v podstatě jenom oblečení, pytel na prádlo, aby měl kam dávat špinavý, aby si to mohl vyprat někde v prádelně. A stejně, když někde cestujete, chcete si ty místa užít, jdete si do restaurací, takže si moc ani nevaříte. Takže zjistíte, že pokud nejste kemper někde s dětma, který tu dodávku opravdu potřebuje, který si tam vaří na tom místě, je tam týden ubytovaný a vy prostě cestujete tou krajinou a poznáváte ty místa a ty památky a všechno, tak spoustu toho, co je v tom autě, nepotřebujete. Dokonce už jsme 2krát ze 2 zemí odesílali balíky zpátky do České republiky, aby jsme se těch krámů zbavili. Takže já vám ukážu v příštím videu, co všechno zbylo, co je náš setup a čeho se furt ještě chceme zbavit. Tak budete překvapený, co zbylo, co ještě nechce. Tak tady na tyhle úchyty, na to zavírání dávám aspoň takovýhle kroužky pojistný. Ne, že by to mělo vyskočit, protože takový je tam polštář a spacák, tak on tlačí jako proti těm háčkům nahoru, ale pro jistotu. A to tím zajišťuju.
bezpečnost je blbec. Jaké to tam dám. No a teď klasika, žebřík, který znáte někde z Oby nebo odkudkoliv, úplně stejný, že jo. Tak ten normálně secvakáte dolů. Po 50 dnech jsem ho musel i čistit, protože jak tam lezete s botama občas od písku, tak samozřejmě se to do něj dostává. Takže je potřeba vyčistit. Tady vyskočil jedna ta pružinka, to jsem musel hledat v trávě, abych to opravil. A sucháč ten už nedrží, jo. Takže to je spíš taková paráda, ten sucháč. Obal jsem si tam dal jiný, protože ten, co dávají původně k tomu stanu, je příšerně malej a vůbec to tam do něj nešlo nandat. Takže jsem si tam dal obal od Solaru, abych s tím měl méně práce. No a takhle, když to mám takhle zbalený, tak to tady šoupnu z boku za dveře. Ještě vám pak ukážu detail. Takže to jsou takové zajímavosti se stanem. Pejsek stále ne u mě. No a takhle jsou tady ty štafle potom trošku zastrčený, no. Nic moc. Takže se těším, až stan poletí do světa i se štaflema. To bude paráda. Jinak tady mám to EcoFlowčko. Je to ta Max 2. A to je z toho důvodu, že za prý má přes 2 kW kapacitu, což je super. Já to musím obejít, abych vám to ukázal, já vám to odsud neukážu. Ale má tady možnost, podívejte se, tady dám tu sprchu na stranu, tý se taky zbavím, ta bude na střeše a bude, teď ukazuju lednici, jsem tady, lednice 7 stupňů. Tý se taky zbavím, sice je superová, musím říct, že to je opravdu výborný výrobek, ale v Jeepu mi překáží a budu mít sprchu pak udělanou zahrádce. A tady, tohle, co já vám chci ukázat, to má to EcoFlowčko a to je vstup pro tenhle z alternátorů, vlastně jakoby, já nevím, bych to řekl, měnič napětí, to asi není. To, no, i když vlastně o 12 to je, jako ve finále, tak ono to prostě bere proud z alternátoru, vám to ukážu vepředu, je to napojené na baterku, má to svoji aplikaci a vlastně to dobíjí 800 W tady tu power stationu, takže je to takový dobíječ v podstatě, no, tak by to se šlo říct, je to dobíječ, a on to umí víc věcí, on to umí dokonce i zpětně to auto nabíjet. Kdybyste si ho vybili, tak jenom v aplikaci řeknete, že chcete si zpátky to auto dobít a půjde to, no. Existuje tam takový jakoby i program maintenance, takže vám to může udržovat třeba baterku stále plnou, to taky umí. Zde umí spoustu věcí. Mám to tady normálně napojené na baterku, tady je minus, tady je plus a tady je obrovská pojistka. Jo. Takže takhle to je připojený a je to hraný takovýmhle tlustým kabelem, který opravdu musí být tlustý, protože to jednosměrný napětí, který hřeje, že logicky na takovouhle vzdálenost, takže tam je docela 2 velice tlustý kabely jsou vevnitř. No, mám to protažený do auta a vede to k tady té EcoFlowčce. Je to perfektní, opravdu perfektní, s tím budu pokračovat, určitě nebudu mít na autě soláry, určitě budu mít tento způsob nabíjení z alternátoru, když nastartuju. A akorát to EcoFlowčko musím pak v tom Jeepu umístit jinam, že pravděpodobně vyndám tyhle sedačky, to tady vůbec nebude. Tady bude spací vestavba zhruba v této výšce, tak aby jsme se dostali na úroveň tohoto opěradla. Takže tady vznikne jedna velká rovina, tady to bude výška madrace, takže budeme někde třeba 8 cm ještě pod tou podlážkou. No a tady mi krásně vznikne místo na EcoFlow a ještě další věci, které se budou moct místo těch sedaček nastrkat. A bude tady celá vlastně tady spací rovina. Což já udělaný mám, tady ta vestavba tu umí, ona se umí rozložit, ale rozloží se zhruba v této výšce, zhruba. A když na to dáte 8 cm madraci, tak už tady nevzniká takřka žádný prostor. Máte tady prostě pár centimetrů a nespí se tu dobře, blbě se z toho vylejzá. Takže je potřeba jít s tím spaním mnohem níž. Jo.
Tady mám odpadkový koš, tak on hozený na zemi, protože přítelkyně tady není. Jinak ho dáváme sem na ten prostředek. No, tady mám magnetický držák na mobil, protože ten funguje, ten je suprovej. Akorát pak musím vyřešit nějaký lepší uchycení. No a ještě vám ukážu, co jsem si tady musel dodělat v tom Jeepu kvůli tomu spaní. Tak to je toto. Tohle je velice důležitá věc, abyste věděli, jak spíte na rovině. Takže tady mám trvalé takovýhle budíček. Je dost možný, že ho vyměním za jiný budíček pak v Čechách, nějaký třeba digitální, protože on nesvítí ten a někdy ve tmě musím používat prostě baterku a svítit se na něj, když rovnám auto. Takže potřebujete mít rovinu tak, abyste se nekutálili někam do strany a vejškovou rovinu, abyste nespali někde nohama nebo hlavou příliš nahoru. Takže tohle je dobrý. Já jsem si to původně koupil kvůli tomu, že to je mechanický. Já jsem tady nechtěl mít zbytečnou elektroniku navíc, ale bohužel to osvětlení je blbý. Ono to sice osvětlení má, tady zezadu je takový čudlík, ale ono na něj nejde dosáhnout, takže jako když ho to nemá. Takže budu asi schánět nějaký lepší, ale tenhle ten posloužil dobře i tak na těch cestách. Takže bez toho nevyrážet, když máte spaní na autě nebo v autě nebo v dodávce. To doporučuji. No a to je zatím všechno a zase se vozu v nějakým dalším vstupu. Tady se asi jenom rozloučíme s pejskem a bude to. A já popouždím někam dál prostě. Dneska si udělám nějaký pěkný den, zajdu si někam na kafe, nastříhám další videa a čekám na přítelkyni. Za 2 dny mi dorazí. Za 2 dny tady budu brát na letišti, tak nechci jít nikam daleko. Tak jo, mějte se a zase se uslyšíme. Ahoj. Tak ještě takový malý rychlý vstup. Teď kolem mě běžejí koně, tak vám je natočím, než odjedu. Jo, to je paráda. Zvířátek je tady všude spousta. Všude tu na volno chodí krávy, ovce, husy, slepice, prasata. Osly jsem taky viděl. Je tu všechno. Všechno, co vás napadne a co dřív v Čechách bylo, už není. Tak tady v Gruzii a v Arménii to je furt normální. Mám z toho hroznou radost, vždycky, když to vidím, tak mě to potěší. Tak čau. No a ještě bych chtěl dát jedno malinký doporučení na závěr, než odjedu, který mě napadlo, protože to právě dělám. Tak je, zkontrolujte si po sobě, jestli tady něco nevypadlo, jestli vám tady nezůstaly nějaké věci, anebo bordel. Protože by to bylo opravdu velice neslušný nechávat někde nějaký bordel. Naopak, většinou, když přijdu na nějaké místo, je tam bordel, tak to naházím do svého pytle, který vozím s sebou a vyhodím to do popelnice. Popelnic tady v Gruzii a v Arménii mají všude na každém rohu spousta. O to se starají, to je docela pěkný. Na rozdíl od Turecka, kde jsou odpadky naházeny totálně všude. Ta země je úplně odpadkama zavalená, je tam smrad, normálně jedete a normálně smrdí celá ta země. Na většině místech a odpadky buldozery hrnou za opěrný zdi u dálnic. A lidi je házejí všude. Takže takový jenom rozdíl mezi těma zeměma. Tak zatím. Takže jo, nakonec se mi podaří odjet po všech těch rozmluvách, co jsem tady dal. No a jen jsem vám chtěl říct, že to celý, ten vlog natáčím na DJI Action 5 Pročko, který se mi opravdu velice osvědčilo, protože má úplně super světelnost oproti předchozí generaci. Jsem s tím velice spokojený, navíc je to teda outdoorová kamera, což každý ví pravděpodobně, takže prach a voda tomu nevadí. Ale teď budu mít změnu. Teď náš přítelkyně za 2 dny dorazí, tak mě přiveze Insta360 X5, co vyšla nová, která má o hodně větší čip. Takže už by nemusela mít... Hello! I'm Roman. Czechia. Have a nice day. Ahoj. Yeah, bye. Která má větší čip, takže má mnohem lepší světelnost.
Takže by to mohlo být dobrý, protože mě tady na té akční kameře občas uteče nějaký záběr a hrozně mi to mrzí, který je třeba zrovna pěkný a fakt bych ho chtěl. Protože koukáte tou kamerou jedním směrem a tady vedle vás třeba nějaký zvířátka něco dělají nebo prostě se odehraje nějaká situace, kterou byste chtěli mít zaznamenaný, což tohle neumožňuje. Takže tekon asi pravděpodobně po dlouhé době zkusím přejít na jinou kameru na cestách. Já jsem původně měl záměr, že si sebou budu tahat velkou zrcadlovku a že budu dělat profesionální záběry, ale zjistil jsem, že v praxi to prostě je nesmysl. Že to je tak dobrý někde do studia nebo si sednout někde do zoologický na lavičku a natáčet medvěda. To je jako super, ale když takhle cestujete tím autem, tak potřebujete být fakt hodně lehko. A tohle ty velký objektivy a velký těla těch profesionálních zrcadlovek nebo bez zrcadlovek, to je jedno, nejsou ideální. Takže ty akční kamery na těch cestách mnohem lepší. Dám to do kapsy, natočím si kde chci, co chci a je to hotový. A ta kvalita už dneska není zas až tak blbá. Takže na tohle akční kamery palec nahoru. A to je to, o čem jsem mluvil. Zvířata všude, hele, prasátka, koukej. Jedeš si autem a vedle tebe prasátka. Tady jsou zvířata všude na volno, vůbec se nemají svázaný někde na řetěze. A je to hrozně krásný to vidět, jak ty zvířata mají svobodu. Jak jsou šťastný. Nejsou prostě upoutaný, chodí mezi sebou. Neubližujou si. Jsou to vyrovnaný zvířata a nestojí ve sračkách. Jo. Jdu s košem. Jedu kolem popelnice, tak to hnedka využiju. Tady je u lesa. Kousek od té vesnice. Odpadky. Popelnice. A je to vyřešené. Nic složitého. Jde kon 700 otáček na motoru. A Power Station, jak jsem říkal, ta valí 800 W. Takže naprosto easy. To je jenom taková malá vsuvka, jak to funguje. Je to moc dobrý, fakt. A spotřeba, to bych taky měl říct, protože to bude zajímat chlapy určitě. Tak ta se moc nezvedne. Jsem úplně mile překvapený, jestli to hodí nahoru půl litru na 100 maximálně. Fakt možná míň, jako žádná extra zátěž na peněženku to dobíjení není. Takže tak. Parkuju a jdu dát pejskový párek. Ten vypadá tady tak opuštěně. Ahoj kámo, nazdarek. Ahoj, pojď na stranu, jak nás něco nesrazí, pojď, já ti dám párek, pojď. Pojď sem. No. Ty uličníku. Pojď sem. Jdeme mu dát páreček. Já mám lednici vlastně z druhé strany, mi tam dosáhnu. Ale jo. Dostane 2. Klasicky 2. Za to jsou vždycky vděčný a zbyde ještě na ostatní psy. Kámo, hele. No. To je pohoda, vej. To je paráda. No ještě tam máš na zemi, ještě dojezd. No. Ty seš teda hodnej vychovaný pes, že ani nekoušeš, když žereš. Ty seš hodňous. No jo. Já už nemám, dostal si 2. To už stačí. Musíš být na jiný pejsky, víš? No, na jiný musíš být. Ty seš krásný. No. Takových pejsků, nekousej mi do kamery, takových pejsků, těch je tady všude spousta.
A furt je tady krmíme s přítelkyní, protože nám jich je líto, protože my se tady couraj. Ale stejně si myslím, že mají lepší život, než když jsou v útulku zavřený prostě na řetězu. Tady ty pejskové prostě si chodí přírodou, mají tady ty svý smečky. Kolikrát jich potkáte třeba 5-6 najednou. No a vypadají jako v pohodě. Jo. Jinak tady mají takový program v Gruzii a v Arménii, tady ten ještě není naočkovaný, že na uchu mají takovou značku jako krávy. Mají tady takový plastový prostřelený kroužek. A když ten kroužek má to zvíře, tak už je naočkovaný a už bylo ošetřený prostě nějakým veterinářem na ulici. A bylo pravděpodobně i vykastrovaný, protože oni, když mají ten kroužek, teď jde někam dál už, tak oni, když mají ten kroužek, tak oni je zároveň vykastrujou, aby se nemohli množit a nechají je na té ulici prostě dožít. Což mně přijde docela fair. Jsou tady prostě lidi, kteří je i občas krměj. Třeba jsem viděl, že vyjdou z obchodu a dají jim třeba zbytky večer z toho krámu, co se neprodalo. Nebo různý turisti je krměj. Takže ty psy nevypadají zas až tak zbídačeně. Stane se to, může tu být výjimka, většinou jsou to slabší kusy, třeba nějaký menší, kde ty psy je zahnali a moc se k žrádlu nedostanou, tak ty jsou na tom hůř. Tam bych chtělo s tím něco udělat, zlepšit. No a třeba oproti Řecku, kde ty psy jsou hodně zbídačeně, strašně se lidí bojí, což je divný, takže tam se k ním asi ty lidi musí chovat příšerně, to je můj odhad. Protože v Gruzii a v Arménii si vás psi nebojí a vrtějí ocasem, tak je to tady dobrý. Myslím si, že ta volnost těch zvířat je docela fajn, když jenom vykastrujou a nechají být. Tak jo, tak taky. Kolem takového malého kostelíka, tak vám ho chci ukázat, protože z těch kostelíků je tady spousta. Jsou tady křesťani. A ty kostelíky jsou většinou úplně stejně, všechny vypadají stejně, takže to je docela vtipný. Hello! Hello. Takže koukej, tak vypadají tady místní kostelíky. A fakt jsou si skoro všechny podobný. Je to taková zvláštní architektura, kdy prostě ten tvár, úplně všechno je stejný. Já vám jich určitě pár ještě ukážu v nějakých videích, protože odsud hnedka ještě neodjedu z Gruzie, ale je to sranda. Pokud tam mají vevnitř nějaký obřaz, tak jim tam nepolezu s kamerou. A taková jenom krátká minutová vsuvka. Zase kravička podél hlavní silnice, no je to vtipný a všechno funguje. Žádný nehody tady nevidím. Takže tak. Jinak v Gruzii je docela levno. Jídlo jakž takž, to docela jakoby někdy jo, někdy ne. Ale třeba nafta, ta je tady pod euro. Takže jak za starých dob, nebo za starých dob to bylo ještě lepší, ale za těch středních dob. Mít naftu za 20, to jde. Takže já Gruzii doporučuji, je to úplně skvělá země. Tenis na to zahlídnete, já přibrzdím. No a když to vydělíte zhruba 3, tak je to na euro. Takže těžká pohoda. Hello, thank you very much. Do you have coffee? Okay. Yeah? Americano. Please. Thank you very much. Can pay by card here? No card? No understand, sorry. Card? Yeah? Okay. Perfect. Thank you very much. Tak jsem sehnal kafe po cestě, tak je to dobrý. Tak si ho koupím a jdu dál. Slečna sympatická, usmívá se. Chocolate? No, sugar no. Thank you very much.
Kartama se dá naštěstí platit skoro všude, to mají dobrý. Jenom na vesnicích moc ne. Takže fajnovka. Jinak tenhle kalíšek, co jsem si přelil, je zhruba polovina toho mýho termohrnku. Takže já si půjdu ještě pro jedno kafe. A tohle stálo 2,20 jejich. Takže když bychom to vydělili na eura, tak je to zhruba 70 centů třeba, dejme tomu. Tohle. Někdo si takovou velikost dává. Takže ani kafe tady není jako nějak příliš drahý. Oproti třeba České republice nebo jiným místům. Takže docela fajn. Paní, když mi dělá druhý kafe, já vám zatím ukážu nějaký ceny, co tady mají. Už mi jede další. A koukejte. Mají tady nějaký pivka, džusy. Jo, všechno děláte třema a máte to na eura. Jo. A tohle je fakt malinký krámek u silnice. Mají tady úplně normálně nádherně vybavený krámy veliký. Je to tu docela opravdu fajnový. Yeah. Thank you, thank you. Jo, tak takhle jenom v rychlovce. Abyste viděli, že v Gruzii si bez problémů prostě nakoupíte. Takových krámků je tady úplně všude prostě hafec. Jo. Jsou prostě krásně vybavený. Beautiful shop. Ani nerozumí, to nevadí. Takže po 2 hrnkách už máme dostatečný kafe, jak mám velký rád. Takže si to můžu zavřít, ten hrneček. Ty jednou rukou to jde fakt blbě, to jsem nečekal. Se mi to protáčí. Dobrý, a tady, jenom co jsem popojil, už mám 37%. Jo, tak když mám vyplý motor, tak to samozřejmě nenabíjí. Ale jenom co jsem popojil, tak už se to hodně nabilo. A tamhle uploaduju video ze Starlinku. Takže tak. No a můj další plán pro dnešek je najít si nějakou restauraci, kde si dám nějaký lehký obídek a sednu si tam s tabletem a nastříhám tohle video, co teď točím a který uvidíte, na který koukáte, a pak nastříhám ještě něco dalšího, co mám z minula, ať mi to ubývá na ten minulý kanál, takže si udělám takový odpolední stříhání v restauraci. Na to se těším a pak natočím po té restauraci další část tohohle videa, protože jelikož je to začínající kanál, tak tam nikoho nebudu otravovat tím, že vydám 1, 2, 3 videa denně, protože potřebuji, aby ty videa nějakým způsobem šly do světa. No a až ten kanál se nějakým způsobem zase zviditelní trošku, tak pak zvolním a budu dávat třeba 2, 3 videa týdně. To je takový můj plán. Takže se rozhodně máte na co těšit, určitě nějaký příběhy budou. Dejte palec nahoru, pokud se vám to líbí, a pokud se chcete něco z těch videí dozvědět, z mých cest, tak dejte odběr. Takže zatím čau a uvidíme se u dalšího videa. Pokud vás zajímají reálné informace z cestování a ne sluníčkaření okolo, jak je všechno perfektní, tak mi dejte like, když vás to baví, a nezapomeňte dát odběr, ať se všechno dozvíte popravdě tak, jak je. Na cestování je opravdu strašně krásných věcí a strašně mi to baví. Ale jsou tam takové technikálie, které je potřeba říct nezabaleně, aby to pro vás mělo nějaký přínos a ne jenom pozlátko. So we also feed the pigs.
and they are really cute. They are small mommy. Very cute.